In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Vy už jste tady. Načapali jste mě při modlení se. Modlil jsem se za to, aby tenhle film nebyl taková sračka jako všechny ostatní. Na druhou stranu, kdyby to nebyla sračka, tak toto video nebude mít sledovanost, takže... Přerušujeme vysílání kvůli důležitému sdělení. Ve světě, kde se lidé rodí a umírají, ovšem rozhoduje čas. Kolik mi zbývá času? Proč existujeme? Je matematika propojena s vědou? Co kdybych ti řekl, že za týden touto dobou už budeš po smrti? To bych ale neviděl nové Mejsovo videjko. Ano. Naštěstí tu pro tebe mám unikátní řešení. Hero, hero. Kup si předplatné na Hero Hero a najdeš tam videa o týden dříve než na YouTube. Neriskuj, že za týden budeš po smrti a neuvidíš nové video. Máš rád slova jako k***a, p***a, š***a, p***a, babiš, k***a, na Hero Hero najdeš nová videa bez reklam a bez cenzury. Ano, poděkujte YouTube za zpřísnění podmínek. Odteď budu muset videa cenzurovat. Už jsem dostal i žlutý dolar kvůli slovu p***. Nutí tě mamka chodit brzy spinkat, protože jsi malý smradlavý pipíček a nestíháš kvůli tomu Mejsovi super streamy? Kup si předplatné na Hero Hero, kde najdeš záznamy ze streamů. Hero Hero! Pořád jsem tě nepřesvědčil. Tak to mám smůlu. Pokud se nám podaří rozjet tuto heroinovou komunitu a moje předplatné si koupí 100 předplatitelů, rozjedu super podcast, kde se budu bavit o věcech, které zajímají vás i mě. Vůbec nevím, o čem tam ještě budu mluvit. Každopádně budu mluvit. A to máte všichni moc rádi. Kup si předplatné na Hero Hero ještě dnes. Nebo zítra. Nebo pozítří. Nebo klidně někdy jindy. A mě si ho kup. Uvidíme sasenky. Herohero.co/mace. Tady je svět ještě v pořádku. Říkal jsem svět. Ne já. Dámy a pánové, vítejte v novém videjku. Ano, je to tady opět zase kriplovské kino. Dneska tu máme opět skvělou lahůdku. Už jsme tu měli Megažralok versus Krokosaurus. Už jsme tu měli Megažralok versus Obří chobotnice. Vznikly z toho tyto legendární hlášky. Podívejte se na jeho velikost. Viděl jsi někdy tak velký vejce? Lákají ho moje hydrofonní koule. Leda, že byste spáchal harakiri. Pořád je na mých hydrosonických koulích pár nedokonalostí. Já nedokážu napíchnout. Červa na háček. Ty nevíš, jestli ty tvý koule budou fungovat, že ne? Že si ho vykouřím. A s ním i letadlo. Pěkné. Dneska završíme tuto trilogii filmem Megažralok versus Kolossus. Ano, čím dál debilnější názvy. Megažralok versus Kolossus je 245. nejhorší film, měli jsme tu i horší, a má 17% na ČSFD. Popis tohoto filmu je opravdu luxusní. Při pátrání po novém zdroji energie se Rusku podaří nechtěně oživit obrovského robota. Nemenuje se Putin. Tento skvělý sci-fi akční horor režíroval Christopher Ray. Podíváme se na jeho tvorbu. Něco mi to jméno říká. Megažralok versus Krokosaurus. Jo, všemocný Thor, to bychom se taky mohli někdy pustit. Dejte like, pokud chcete všemocného Thora. Já určitě ne. Přátelé, nebudeme to okecávat, jdeme si tenhle super skvost pustit. Od posledního útoku Megažralok. Začalo nějak rychle. Rusko bylo tvrdě zasaženo, závislost na obchodu s ropou. To je něco z budoucnosti. No jasně, začínáme vrtulníkem. Tohle je mega vrtulník. Má 4 vrtule. Upgradeovali jsme. Připojení a dokončujeme kalibraci. Kalibraci? Jednorožec jedna, signály jsou hlasy. A jednorožec? Sověti mývali rybáře, ale nelovili ryby. Kdo ví, co tady chtějí? Jednorožci! Připravit zbraně! Co se tam děje? Zadržte náklad, ti pitomí amici nás volají. Ti pitomí amici. Podle paragrafu 6.6 mezinárodního usnesení máme povolení vás okamžitě potopit. Ale podle paragrafu 7.7 vám smrdí prdel. Admirále, kormidlo je zlomené, ale mají na palubě organické jaderné látky. Jak vždycky píšu ty scénáře, aby to znělo hrozně vážně a zní to hrozně směšně. Pane, když zaútočíme, vyhlásíme válku. A je to tady, sakra. Já vám říkal, ať toho Pavla nevolíte. Vytáhněte vrták, našli jsme něco velkýho. A sakra, to bude Megažralok určitě, no jasně. Ne, to musí být nějaká chyba. Mejs natočil další video. Tenhle vtip jsem řekl už tak 50krát asi. Ne. Už jsem garizář. Všechny jsme zabili, tak jak? Co to je za větu? Zvukové vlny by nás rozdrtily. Mě taky za chvíli rozdrtí zvukové vlny tohohle filmu. Porušíku. Doufám, že všichni umřou, ať to začne aspoň trochu veselej. To jsem udělal já, když jsem zjistil, že jsme teprve v 5. minutě. Žralok zničil ruskou loď. Uf. Máte tu jen 2 jednotky. Jednotky jsou 1, 2, pane. Tak do toho dáme.
Nabíjím vodíkové naváděné střely. A je po jednorožcích. Krásný green screen efekt. Jde po nás! Dupe. To jsou krávy, já jim to říkal, ale to nedělají. A sakra, to už je ze spátýho. To je krev jednorožce. Zkus najít... svůj život. Vyhrazená oblast Černobyl, Ukrajina. No to jsme potřebovali, ještě Ukrajinu tam dávejte, vole. Tolik železa? Já jsem žral špenát včera, víš? Blbá Ukrajina. To nesmíš říkat. Dost se vztekaj, když tu někde natrefí na někoho z Ruska, takže... Já to nemůžu komentovat, není to zas tak vtipný totiž. Až se vrátí žraloci. Žraloci chcou zautočit na Černobyl, to snad ne. Miluju kapitalismus. Co? To by se za komunistů nestalo. Tohle je nějaká továrna. Tohle je továrna na debilní filmy, jmenuje se Asylum. Dveře jsou otevřené. Tak co je za dveřma, to mě zajímá. Pára a v páře... Je to zima. A jo, paře zima. Co jste to tam našli, hoši? Ty brďo, obří mixér. Ano, v tom si udělám koktejl z angreštů. Kopněte mi sem svý zbraně. Ona je podrazila, ta ženská. Das vidania, Ruž. To bude asi Kolosus, jestli to chápu správně. CCIA. Ty vole, tak to je bojová scéna, to svět ještě neviděl teda. Tak to je krásný CGI teda. Jasně. A kde to jsem? To je přerostlej Terminátor, akorát vypadá hůř než Terminátor ve filmu z roku 90. Je, on ho zašlápl. Doufám, že nezašlápne aj... Máme velký problém. Máme velký problém. Tenhle film. A teď bude zasedání a důležitý expozice. Díky, že jste přišli. Kéž by to nebylo nutné. Taky děkuju, že jste přišli, když jsme u toho, jo? Ale dejte like. Je třikrát větší než podle hlášení. Ať po něm pálí. Cíl zničen. Cíl zničen? To už tady bylo. Jo, dostali jsme ho. Cíl zničen. Těžko říct, nic nevidím. Pošinkne, cíl zničen. To je debil. Ale, cíl se vrátil. Ne, cíl nezničen! Cíl nezničen! Historie se asi opakuje. Mám otázku. Kdy skončí tenhle film? Dnes ráno mi bylo předáno velení nad všemi loděmi a zbraněmi. Na světě? Jsem pánem světa. Musíme se dostat blízko, chci vědět, jak ho nalákat. Já bych měl jeden nápad. A jsou založené na příliš malém vzorku. Já mám větší vzorek. A nemáte ani tušení, jestli by to stačilo. Ježiš, nezvi na ně. I v rámci svých výzkumů jste uznala. To prožívá ten Daber, ty vole. To je šílené. Naprostí idioti. Vždycky vyhodí ho nějakou ženskou tady v těch filmech. Teď jsem jenom rozbila loď za 50 milionů, proč mi dali padáka? Sakra, co to je za týpka? S kozí bratkou. A agresivně. Jož, to jsou technologie, sakra. Umím si představit, jak vám megažraloci ničí obchody. Jo, nechcou nic kupovat, hajzlové. Ty vole, to vypadá jak úplně high-tech výzkumné centrum. Tři monitory. Kdybychom ho chytili, mohli ho zkoumat. Čekaj, mluvíte o mě? Co teďka neposlouchal? Ať je to ještě dneska. Jaká protivná. Kolosus. Tak jako mám ho velkýho celkem, ale nevím, jestli bych mu to říkal zrovna takhle, to nevím. Jak funguje? Chodí a zabíjí lidi. Program SDI. To je debil, bože. Chytrou bombu, která dokáže překonat libovolný terén a probojovat si cestu k cíli. To dává smysl. Mnohem větší smysl, než že by ta bomba třeba letěla v letadle. To je koktina. Nepatřím do terénu, neprošel jsem žádným testem. Začneme první lekcí. Jak ukrást vládní letadlo. What the fuck? Proč ho tam nutí ta ženská? Ty vole, tak to je hodně moderní lodička. Není sice neviditelná. Invisible. Ale je pro žraloka o hodně těžší potopit. Potopit se nemůže. Je ze železa, pane. Ujišťuji vás, že může. Nenašli jste na mém počítači nic kompromitujícího. Našli jsme tam dohodně, paní. Zátoka u Gibraltaru, Španělsko. Loď amerického námořnictva. Bole, oni mají úchylku na tady ty texty posraný vždycky. To už je tam asi po 20. Je to obyčejné zvíře, admirále. Zvíře pro rytíře. Tady je admirál Jackson. Samuel L. Jackson. To je zas tohle. Aha, jak jinak. To je pomatený, ty vole, tam se to misí dohromady. Kam se sakra poděl? A teď já. A. Jak jinak. To je
kokotina. Jak dlouho jsem byla mimo? A sakra, bude to chtít kreditku. Tu kreditku! Středozemní moře, 320 km východně. Jak to převedli ty jednotky, ty vole, ti si s tím dali práci. Vidím ten tým těch lidí, utekal kolačky. Kengová? Ona se jmenuje Kengová, ještě ne Changová. Děkuju, Harry, to bylo o tebe moc hezké. A právě honí Megalodona. Počkej, cože? Mýho Megalodon. Perillos? To byl kovář ze starého Řecka. Postavil mučící stroj. Král byl tak rozrušený, že Perilla uvrhl dovnitř a upálil. Plán doktora Bulouka schválila komise OSN a má maličkost. I když maličkost, bych tomu neříkal. Ty dick joke, už jich bylo moc v tomhle videu. Už. Konec, jo? Doufám, že tentokrát to bude lepší než minule. Ale až jsi to minule celkem užil. Tichý chod, nechceme, aby nás motory prozradili. Takže žádný prdění, rozumíte? Ty jo, ten jasranej. Už mějte pokoj do prdele, tři filmy byly dost. Chudák žaralok, je mi ho líto celkem. No a zase zdrhl do píči. Ty vole, tam spadla houska od hamburgera, co? Pem? To nám úplně nevyšlo. Sakra, on decimuje celou Ukrajinu, to je v prdeli. To kukube na Slovensku. A bača si tam pasie ovečky. A přijde Kolosus a zašlápne mu je. Žádnou farmu tady teda nevidím. Jo, vyhledáte toho baču, nebo? Kdyby tohle byla studna. What the fuck? Kdyby tohle byla moje máma, tak jsem koloběžka. Ty vole, tady neutřeli prach, to jsou kokoti. Krádeš vodky? To máme problém. Tě pěr já. Já tě zapěr dole. Já tě zapěr dole, kurva! Nyní jsem se stal smrti. No ty už za chvíli budeš, ježišmarja. Pardon. A tak jsem zamořil laboratoř. Poštěl jsem se. Všude byli hovna. Já myslím, že si zakážem už aj fekální humor. Teď trochu inteligentního humoru, jo? Prosím, by to chtělo. Doufali, že už nikdy nepovstane. A můj šulínek. Já, sakra. Já ale nechci Kolosa vypustit. Ale já ho chci vypustit. Já si nemůžu pomoct. Když mi pomůžete, slibuju vám, že vás potom zastřelím. Jako náčeně, ano, prosím, zastřel mě. Zabij mě! Když chceš umřít, tak umři, ne? No, tak ses dočkal, paráda. Konečně v tom filmu bylo něco veselýho. Tak se zapíná taková super helikoptéra. Jo, on si usral. Jackson připravuje další útok, zničí celý střední východ. Dej ne. Je tak v meziřeči, jo? Jackson dopustí jen jeden konec. Já dopustím jeden konec. Konec tohohle filmu. Volím lidstvo, je mi líto. A já volím Babiše. Admirále, doktorka Grejová. Drž už humu, kurva. Doktorko, víc! Ano, doktorko, ještě. Nemůžeme ho zasáhnout. Víc! Ten týpek jenom prostě střílí rakety, to je jediný, co dělá. Víc! Proč ten žralok nejde a neudělá to se všema loděma? Jakože bum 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 bum. Proč jsme v počítačovém jádru lodi? To ne. Ajajaj. On se jde sepukit. To, co je potřeba. On ho ukončil. Já myslím, že jde spáchat nežití. Připravit k odpalu raketu Trident. Zbraně aktivní. Jaderná hlavice. Cílem je... Mega žralok. A zajistím, že to nepůjde zvrátit. A pak se z toho vyzvrátím. Tak přece jenom. Co mám dělat s tou kuličkovkou, sakra? Padám od tu. Fuck this, žírám out. Dane Jacksonovi. Zbláznil jste se. File jsem měl včera. Dneska si dá mega žraloka. Odlákám žraloka dál. Vy to zastavte. Co to má? Hulky z antihmoty? S těma jíme pořád. 58. minuta a ještě se nesetkal mega žralok a Kolosus. Oni se nás snaží fakt hodně vyhypovat. Bohužel nedokážeme Jacksona odhlásit ze systému. Jackson zůstává připojený na Facebooku a my ho nemůžeme odhlásit, sakra. Parkrová, restartuju systém. Doufám, že nechytneme aktualizaci, to by bylo v prdeli. Předčasně odpálit hlavice! Dobrý, zachránili se. Vůbec ty sračky, co pak na ně spadnou, jim nic neudělají. No tak to jsou efekty. Všem lodím palte na skály. To paní má strašidelné oči. Všem lodím! On jde hrát Twistera. Levá noha na žlutou. Já nevím. Já prostě nevím. Jo, to je scenárista. Pak to musí být něco, co ti uniká. No plyny maximálně. Z prdele, víš? Z mojí prdele, tlusté. Já nemůžu dělat dubbing. Jo, on ho oslepí vlajkou, že? Mu dá na hlavu a on ne, nevidím. Rudok na to skočil. Jasně, on viděl americkou vlajku a on se nasral.
To ti nevyšlo trochu. 15 minut do konce, tak už by mohl být ten duel, ne? Jinak ten název filmu je dost zavádějící. A sakra, tak ta vlajka nakonec dopadla na žraloka. Napište do komentíčku, komu fandíte, jestli žralokovi nebo kolosusovi. Ten kolosus je pěkně sus. Kde to jsou? Tam je nějaká podmořská základna, ty vole. Já nevím, co tam hledají v té podmořské základně. Něco, čím zabijou Megažraloka a Kolosa. Vstaďte se, že to skončí tak, že Megažralok s Kolosusem se navzájem zabijou. Megažralok kousne do Kolosa a ten se odpálí. Musíme najít ten ovladač. Rychle! Ježiš, to je jak doma, ty vole, vždycky potřebuji slomit televizi a nemůžu najít ovladač. Vrať se do ponorky, vezmu ho. Určitě. Jsou hlášky. Líbánky skončily. To je hodně velký ovladač. To umí aspoň 20 kanálů. Už běží, už je tu. Jedeme. Jen klídek, už jsem tu. Že ta ponorka má takový dveře, jo? Cože? To určitě, takhle přesně fungují ponorky, no. Z ponorky se neleze vrchem, ale dveřma. Lidi. No to je fešák. Lidi. Guys, guys. Bez šťávy to nefunguje. Urva, tak tam nalijou píka. Oni ho vyplí, nebo co? Díky za spolupráci. To nebude konec ještě, že ne? Teď se mi zaposere. Ne. Ani hnout. On ho chce pro sebe. On je zrádce. Matrix. Zachraňují svět. Jo, tím, že zapneš tady tu bestii. To bylo dobrý předání. Já jsem Joshua Day. What the fuck? Nejvíce znečištěná města budou zničena a začneme znovu. Co tak to kurva je? Typický padouch. Já jsem padouch a teď vám prozradím svůj plán, abyste mi v něm mohli zabránit. Voda. Země. Začínáme. Ne, já doufám, že už končíme, kámo. Ty vole, a tak to muselo teda stát hodně peněz. To je budget. Ten Joshua Day se vymkl kontrole. Chce zabíjet všechny lidi. Trochu se vymkl kontrole, no. A už jsme ve vesmíru, sakra. Čas na větší zbraně. Cože? Oni ho jdou zlejzrovat? On hodí žraloka do vesmíru? Prosím, ať to udělá, prosím. Prosím, udělej to. A hopla. A jemu to vypadlo. Voda. Ono nemá pod kontrolou svýho Megažraloka. Voda? Haló, Megažraloku, seš tam? Kolosus je odpojen. Dálkové ovládání nefunkční. A je v prdeli. Tihle hrdinové jsou úplně k ničemu, protože on si to posral celý sám. Oni vlastně vůbec nic neudělali. Zašlapni ho. Ty vole, to bylo těsný. Ano. A je to tam. No a co se bude dít teďka teda? Už jdou do sebe. A jo, teď se zabijou navzájem, že jo? Toto je teda epický finále. Ano, a jak jsem říkal, ono chytne a vybouchne a zabije ho tím. Já vám přísahám, že jsem tenhle film nikdy neviděl. Jdeme. Koupím ti pad thai. Bez mořských plodů. Co je tohle? Ne, to je další Megažralok. And they don't stop coming, and they don't stop coming. To bylo teda otřesný. No přátelé, máme to za sebou, tady ten odpad. Z celé té trilogie Megažraloků si myslím, že to bylo nejslabší. Nejméně vtipné. Co se týče kvality, byla to totální sračka. A já už ani nejsem překvapený, já jsem nečekal nic jiného, takže. Takže vám děkuji za sledování. A doufám, že se vám videjko líbilo. Dejte lajčíček a motivující komentíček. A samozřejmě odebířeček, ten je jasný. To už ani nemusím sám připomínat. Těším se u dalšího videjka a nyní jdu dopít láhev vína, kterou jsem si otevřel, abych se dal psychicky zase do nějaké pohody. Mějte se krásně a nazdar, kryplosauři! Příští týden vás čeká videjko ze hry Asterix a olympijské hry, které již nyní najdete na herohero.co/mace. Nositelé titulu Kryplosaurus Královský jsou Eni, Arkus Makrela, Davas 96, Davidas Player, Dizimite, Emanuel Říčař, Evuše, Kajovic Small PP, HexGaming.cz, Jakub Havierník, Jan Smetana, Karejas, Karel Hury, Kubasák, Kuře Hraje, Kirpl, Ladi, Lukáš Mojžíš, Marlojč, Marty 2001, Mrs. Snape, Ondřej Nikl, Pavel Juřica, Radon 235, Satanášek, Subject 13, Tomáš Vít,
Valhala, Vašek, Vojcek, Vladislav Procházka, vykulený pan Newton a ze zdi na mě tupě zírá, po trezoru temná díra.